Pane Kováči, cítíte po dnešním utkání, že jste dnes měli na to, abyste Plzeň porazili? Já myslím si, že jsme měli dneska na to, aby jsme Plzeň porazili, ale chyběl kousíček. No, samozřejmě darovaný gól jsme dostali, to se stane, ale škoda, že Miky tam byl úplně sám. A v 90. nastavení, trošku kdybychom měli štěstí, tak jsme dneska vyhráli, no, ale bohužel nemáme, takže je to 1-1, je to ligový bod s hodně kvalitním soupeřem. Velká divočina, podle mě první 20 minut jako šance na obou stranách. A škoda, že Lubatup tam měl dva takový přímáky, který on umí, ale musím pochválit kluky. Pracovali, zůstali jsme v organizaci i po tým góle, že vždycky nás to rozbije a dneska jsme to drželi dobře. Ale jo, měli jsme na výhru, ale nemáme, takže je to tak, jak to je, ale říkám, bod berem. Ze statistik vyplývá, respektive vyčnívá jeden údaj, a to je 16-7 na fauly. Už o poločase to bylo 8-3. Vy jste tady i briefoval hráče, ať si dávají pozor na faulování. Bylo to třeba jedno z témat o poločase? No, my jsme hlavně vlastně Benjonierka, když jsem viděl, jak šel do toho souboje pozdě, už než do toho kartu, tak jsme na to nereagovali a jo, tak chtěli a my chceme, aby hráli agresivně. My v tomhle jsme někdy jako trošičku jako soft, že máme spíš jako herní hráče a prostě musíme je to naučit, musíme to do nich pouštět, ale samozřejmě ne, aby dostávali žluté karty, aby tam v těch soubojích byli brzo a včas. Kdo zaujal, byl Kajondo, a to zejména defenzivní prací. Přitom on to není ortodoxní levý bek, ale do defenzivy dnes velmi dobře. On je fantastický do defenzivy, samozřejmě má obrovský potenciál, rychlostní, je to skvělý kluk. Jo, práce ještě do té ofenzivy, vlastně na těch posledních 30 metrech zlepšit ty tufy na to finále, ty centry, aby lítali víc do těch kapes, ale co se týče, jako, ho se nedá skoro obejít, jako, fakt musím říct, že jako, je tam dostupuje, je tam hrozně moc rychle, pořád na nohách a bohužel nám teďka odlítá na nároďák 14, letí do Ugandy, tak doufám, že přiletí. Co vlastně budete dělat během reprepauzy, protože 10 vašich hráčů odletí za reprezentačními povinnostmi? No, dáme zítra máme volno 3 dny, 3 dny vlastně trošku potrénujeme, je nás málo a dáme volný víkend 3 dny určitě, protože my trénujeme jako stejně pořád, takže my spíš odpočíváme v reprepauze, než aby jsme byli baterky. Zrelaxujte. Děkuju. Děkuju moc, děkuju.